No a jsou ready tady speakři a její moderátor. Takže já bych předal slovo moderátorovi Vaškovi Gregorovi, který ho znáte určitě z Roku sobě, a můžete přijít tady na tu našu superpunkovou stage si to užít. Takže Libore, Veroniko, je to vaše a tak zatleskáme trošku, ne? Ať to je jako takový super a ať to všichni slyší a jdou sem. Vašku, je to tvoje, uvedeš hosty. Ahoj všichni, hezké odpoledne a já přivítám Veroniku Alistr a Libora Matuše z projektu a z firmy Code of Life. Jedna, dva, tři. Tak, jdeme na to? Let's do this. My vám sice teda asi neporadíme, jak postavit stan, ale doufám, že vám poradíme, jak přežít pandemii ve zdraví, se zdravou imunitou a jak nastartovat svůj spánek. Tak možná mě by zajímalo ohledně i té pandemie, ohledně koronaviru, protože to je téma, které asi všichni z nás už opravdu nenávidí, protože už je nám to omílané dokola a dokola. A mě by to zajímalo z pohledu té imunity, protože i to téma té panelové diskuze je hackni sebe, hackni spánek, hackni imunitu. Spousta lidí řešila dezinfekci, roušky, což je určitě v pořádku. Jak se na to díváte z pohledu té imunity? Jak jsou lidi zdraví, jsou připraveni na ty viry, nebo dělají něco špatně? Díre, jak se má situace? Budete se muset střídat. Já si myslím, že vlastně ta situace nás všechny asi má mlčet. Co teď? Zkouška sirén. Dobrý. Tak ta situace, na každého z nás naučila ta situace trošku něco jiného. My to vnímáme tak, že tak my s Liborem a vůbec obecně v Code of Life se zajímáme o biohacking, tedy o komplexní pohled na zdraví člověka. A vlastně tady to téma té imunity řešíme dnes a denně. A vlastně jako tato situace si myslím, že nás naučila právě, abychom si řekli, OK, možná tohle to není jenom v době pandémie, ale možná bychom mohli porozumět základním biosystémům v našem těle, tak abychom nebyli závislí na lékařích nebo na nějakém systému a abychom si my sami mohli pomoct. Jak si teda hacknout ten imunitní systém z pohodlí domova sami. Takže to vlastně za mě je to o tom, že se učíme převzít tu zodpovědnost za svoje zdraví. A to je i to, co mě vlastně učí tady ta situace, takže za mě to třeba jako pozitivní. Nevím, jestli jsem odpověděla vlastně na tvou otázku, ale přišlo mi to jako důležitý zmínit. Určitě odpověděla. No, vlastně v podnikatelských kruzích jsme často řešili to, že úspěšný podnikatel je člověk, který dokáže krizi přeměnit v novou příležitost. A to je vlastně to, co se teďka děje v rámci, řekněme, péče o sebe samé, v rámci biohackingu a i celkově u všech nás, který chceme být zodpovědní sami k sobě. Takže využijeme vlastně tuhle tu příležitost k tomu, že máme motivaci a tak celkově obecně ta pozornost je ve společnosti nasměrovaná k tomu, jakým způsobem podporovat imunitu. Ono vlastně je to takovej oslý můstek k tomu, jak podporovat jakýkoliv systém v našem těle. Verča zmínila ty systémy, které v těle máme, protože imunita de facto neexistuje. To je jedna taková marketingově nevděčná informace, ale vlastně v těle je veliká spousta různých systémů a to, že některé z nich jsme vybrali a řekli, hele, tohle je imunita a tohle ne, tak je vlastně náš takový vnitřní konstrukt a když posilujeme imunitu, tak vlastně tím zároveň potřebujeme posilovat všechny systémy v těle, aby jsme byli zdravější, krásnější, výkonnější, měli hladší pleť a občas nám to i líp myslelo.
Zkoušky. Halo? Halo? Tak pojedeme jenom s jedním mikrofonem. Možná, když by si řekl, že to ty lidi udělá krásnější, tak by ty vitaminy určitě brali dřív, než když přišel koronavirus. Mně to přišlo hodně nárazové, že díky tomu impulzu spousta lidí to začala řešit. Jakým způsobem se to dotklo třeba vás? Co jste pozorovali, jak lidi změnili na to myšlení, jak se začali chovat jinak? Jestli třeba kupovali nějaké suroviny, potraviny jinak, nebo jestli to mělo nějaký dopad na to jejich chování, na ten přístup k tomu zdraví? No, pro mě osobně to byl zajímavý takový jako sociální experiment, vlastně pozorovat, co se jako děje v rámci toho, jak to vnímám já, jak to vnímáme my jako tým a jak to vnímá moje rodina, jak to vnímá široká veřejnost. My jsme strávili vůbec celkovou ten pík vlastně na Malé Straně v Praze, takže úplně v tom centru všeho dění, kde to bylo fakt cítit hodně. A hodně lidí nám psalo, že si koupí úplně všechno, co berem, a tím řekneme, co berem. A já to chápu. Na druhou stranu, my jsme se k tomu nějakým způsobem museli dopracovat a není to tak, že si tady prostě koupím 10 doplňků, dalších 50 tinktur a budu to všechno míchat dohromady jak pejsek až kočička a pak budu jako zdravá. Naopak to se může stát to, že to bude úplně kontraproduktivní. Takže super, že byl zájem o to teda něco začít měnit a to se vlastně dělo. Zároveň lidi se začali více otužovat, začali meditovat, začali najednou zjišťovat, že se doma třeba nudí nebo že mají více času, tak co teda můžou udělat oni z pohodlí domova, když teda buď e-shopy jsou vyprodaný a nebo neví co kupovat, a nebo prostě bylo jim řečeno, že to asi jako úplně nezachrání. Takže vlastně za mě ty reakce byly někdy až extrémní a někdy zase naopak jako velmi sebeuvědomělý. A musím říct, že i moje rodina, která ví, že se léta otužuju, tak se začala otužovat. Takže začaly si dávat studené sprchy a začaly doma dělat různé dýchací techniky a lépe vlastně se stravovat a dělat ty základní kameny, které předtím vlastně ignorovali, protože najednou měli ten impuls, aha, tyjo, možná bych jako měl nebo měla se sebou něco dělat. Já ti, Večo, závidím, jako máš moudrou rodinu, že aspoň přijali tento impuls po letech a začali se otužovat a dýchat. Asi na ně máš dobrý vliv. U mě v rodině třeba toto nenastalo, jenom takový jako rodinný sdílení. Můj táta dlouhodobě má problémy s plícema, že se mu vlastně snižuje jejich kapacita, ale nějakým způsobem jako odmítá s tím něco dělat, bohužel, ačkoliv je běžec vlastně celý život, ale teďka nějak už jako nemá vůli nebo motivaci, takže u nás doma to k tomuhle úplně nevedlo. Ale tak, jak já jsem vnímal tu situaci, pro mě osobně to bylo vlastně psychicky hodně náročná doba, protože jsem zvyklý být aspoň občas mezi lidma, na workshopech, školeních a tak dále. A když jsem byl vlastně jako připraven o toto poměrně už teďka přirozený prostředí pro mě, tak jsem tak nějak chodil mezi těma čtyřma stěnama a přemýšlel jsem, co se to vlastně děje. Takže nebylo to vlastně ani jedno z nejproduktivnějších období, který bych čekal, když konečně teda byl čas, jak o tom pořád mluvíme, že bychom chtěli mít víc času. A když teďka vlastně nadchází zase ta doba, kdy se můžeme sdružovat a dokonce si občas dovolit i nemít na sobě náhubek, se smí říct, nemít na sobě roušky, tak musím říct, že se cítím mnohem líp i vnímám velmi pozitivní, jako mnohem pozitivnější vibe nebo vibrace, když takhle jako se sejdeme společně, tak cítím, že už ta doba, že jsme si odnesli to, co jsme měli a doufám, že vlastně teďka, jak ta situace bude pokračovat, takže nás to bude inspirovat v těch pozitivních věcech právě starání se o sebe, že stejně večer jako tvoje rodina, tak si to dokážeme vžít, všichni vzít k srdci, a i když jsme velmi zaneprázdnění ženy i muži, takže si najdeme každý den aspoň chviličku, ideálně každou hodinku, aby jsme vlastně pro sebe něco udělali a podpořili ten svůj biosystém. Já zkusím výborně. Tak přežijem. Mě by zajímalo, jestli si myslíš, že když, možná z pohledu i lidí, kteří se zajímají o vitamíny, snaží se brát suplementy a třeba dodržovat nějaký spánkový režim, budovat si tu imunitu, do jaké míry je to pomůže chránit vůči nějakým virům a bakteriím? To je hodně kontroverzní otázka, protože kdybychom prohlásili, že něco nás jako ochrání proti virům a bakteriím, tak se strhne velmi oprávněná vlna komentářů toho, že to takhle jako říct nejde.
V každém případě máme prostředky a možnosti, které, aspoň teoreticky, snižují to procento nebo možnost toho, že na nás vlastně jakýkoliv vir nebo bakterie sedne a nepříznivě nás ovlivní. Jedno z takových vlastně oblíbených témat je nosní dýchání. Ty jsi začal vlastně vitamíny, což je taková vlastně jednoduchá cesta, jak si pomoct, ale jedna z věcí, které vlastně nám biohacking přináší, tak je hodně důležitý, myslím si, ta bdělá přítomnost a to udělat i něco, co si nekoupím nebo nezaplatím, ale vlastně co udělám ze sebe, ze své vůle a budu se na to muset chtě nechtě aspoň chvíli soustředit. Takže třeba čistě nosní dýchání, nádech i výdech pomalý, který si možná ještě dneska v průběhu zkusíme, jaké to je, nám může zlepšit produkci jednoho kouzelného plynu, který má zkratku NO, je to oxid dusnatý, a ten v našem organismu má až zázračné účinky na to, aby nejenom roztáhnul krevní řečiště, ale taky, aby nás chránil právě před těmi viry a bakteriemi. Takže spousta lektorů dechu, kteří se zabývají biochemií dýchání mezinárodně, tak upozorňovali na tady tenhle ten faktor, že rouška je sice pěkná věc, ale pokud pod ní dýchám nenápadně ústy, tak se může snižovat, řekněme, její účinek a efekt. A já jsem to zavedl hnedka na to dýchání, což je moje i naše oblíbené téma, takže Verčo, prosím tě, řekni něco o vitamínech a suplementech, na který se Vašek ptal původně. Chceš něco konkrétního? Konkrétního ne, spíš jak kdyby jestli existují nějaké doplňky, co si lidi můžou koupit, které mají smysl používat. Není to jenom marketingový tah, ale které opravdu třeba nemusí zabránit nějakému viru, ale můžou snížit ty dopady nebo můžou mi pomoct lépe se chránit. Mm-hmm. Tak za nás je to určitě třeba vitamin D, který samozřejmě určitě znáte. Momentálně během pandemie tak je v České republice skoro vyprodán. Což je takový jako zajímavý vlastně pozorovat opět. A pak jsou to určitě mediciální adaptogenní houby. Jedno tady máme, jsme si dali vlastně před podcastem, jako je třeba možná znáte reishi, cordyceps, chaga, jsou to takové houby nesmrtelnosti. A tyhle ty houby, já v nich vidím velký potenciál, protože oni jsou super pro dlouhodobou strategii, ale zároveň i právě pro tu krátkodobou. A jelikož jsou adaptogenní, tak se adaptují na tvoje vnitřní prostředí. Je to taková vlastně jakoby kouzelná bylina. Na druhou stranu těch nežádoucích účinků, které tyto houby mají, tak je opravdu jich opravdu málo. Pokud někdo bere třeba nějaké léky, tak pak tam může docházet k ředění krve, tam je důležité to prodiskutovat s lékařem samozřejmě. Ale pro většinu lidí jsou tyto léčivé houby super. A vlastně už i teďko celosvětově mají velkou popularitu a já se tomu vůbec nedivím. Jde to teďko k nám i do Čech a my tyto houby používáme i třeba před různými dýchacími technikami. Třeba tady máme zrovna právě cordyceps, což je houba, kterou když se dáte tak před dýchacím cvičením, tak vám může i pomoct dostat kyslík efektivněji do buněk. A ucítíte vlastně okamžitý jakýsi efekt. Takže za mě, já bych začala těmi mediciálními houbami. My používáme vlastně houby z finských lesů. Známe ty lidi, známe ty jejich technologie, víme, že to dělají eticky, což je pro nás taky hodně důležitý. Na základě tohohle jsme i teďko vyrobili svůj e-shop, protože se nás pořád lidi ptali i na kempech, co používáme a tak, tak už jsme měli i vytvořený šablony, co jsme lidem posílali, už je to nestačilo, takže jsme teďko začali vytvářet i svůj e-shop a já z toho mám velkou radost, protože máme sklad, který je velký asi tak jako takhle. A je to takový ten garážnický projekt zatím, ale vidím, že to děláme fakt s láskou a ty lidi to dělají taky s láskou. A to je pro mě vždycky důležitý, protože vy sice můžete používat nějaké doplňky, ale tam je taky důležitá vstřebatelnost, jak se to vyrábí, jo, a tak dále, že to není jenom o tom, že si tady koupím nějaký doplněk a budu doufat, že mě to spasí, ale dost často je to třeba jenom jako předražená věc, někdy i prostě levný doplňky mají mnohem větší účinek než ty drahý. Takže tam je taky fajn to různě zkoušet a vědět, co konzumuju. No a nakolik třeba to reálně vyjde, když bych si chtěl koupit třeba to Dčko, nějaké ty houby, ještě něco, předpokládám, že to musím používat pravidelně, že asi nestačí to brát týden, tak musím dávat do těch věcí fakt tisíce a tisíce, aby to mělo ten efekt? Právě že ne. Spousta věcí jsou jako relativně levná záležitost. My samozřejmě do toho dáváme trošku více peněz, protože už se s tím hrajeme a baví nás to.
ale může to být v řádkách, i kdybych si měla koupit ten Cordyceps za pár stovek a používat to několik měsíců, je to super. Jo? Dčko taky stojí třeba 300, vydržíme to měsíc, dva. Tam je jenom důležitý vlastně, mě třeba hodně lidí píšou, vyzkoušela jsem tohle a tohle a nefunguje to. Jenomže tam je důležitý mít nějaký protokol, mít nějaký experiment a u toho se ideálně měřit. To znamená, jsem v bodě A, pojmenovat ten stav, nebo udělat si třeba krevní testy, nebo se měřit nějakým jiným způsobem, klidně i subjektivním, že se napíšu nějaký deník a napíšu si, jak se třeba cítím. Jo, už tohle je nějaký dobrý start. A my si děláme hodně krevní testy, takže my to vidíme i na nějakých biomarkerech a na základě tohohle pak stavím nějakou strategii. A ta strategie právě je taková, že mám protokol nebo experiment, který trvá minimálně 3 týdny a třeba maximálně 3 měsíce, většinou v tom průměru. A některé experimenty můžou trvat třeba rok, ale to už je jako velmi výjimečný. Takže mít nějaký jako dostatečný počet dat. Jo? Takže jak jsi říkal, právě člověk by to měl používat nějakou dobu, aby prostě měl dostatečně mnoho dat, aby vůbec vyhodnotil, co mi to vlastně dělá se svým tělem. Libore, možná v návaznosti na to, ty jsi říkal, že imunitu vnímáš jako něco, co neže mýtus, ale spousta lidí neví, co to je. Mohl bys to vysvětlit, jak jsi to popisoval na začátku? Že ta imunita není úplně samospasitelná? No, totiž my tím způsobem, jakým přemýšlíme, tak máme rádi ve věcech systém a nějakou vysvětlitelnost. A v těle je to poměrně složitá věc, protože ten náš biosystém je složitější než ten nejsložitější kód, který vnímáme v jako IT technologii, kryptoměnách a tak dále. Takže nějaká přirozená potřeba si v něm udělat pořádek je něco, co vychází z přirozenosti lidské psychiky, ale ve skutečnosti nemáme moc možnost to jednoduše a jako skálu pevně jasně popsat a podchytit. Takže to je takové moje vysvětlení, proč se sjednocuju s tím názorem, že imunitní systém, že respektive názor to, že imunitní systém neexistuje, vlastně je obhájitelný. No a na čem teda, pokud chci být zdravý, krásný, silný, na čem bych měl teda pracovat, když ne na té imunitě? Nebo co je tvůj protokol, co těm lidem vlastně doporučuješ, co mají dělat? Teď jsem chtěl udělat nějaký vtip, třeba jak to děláš, Vašku, ty, že jsi zdravý, krásný a silný? To nevím, ale už mi padají vlasy, každý den mám míň a míň energie, takže doufám, že se dozvím něco, co mi pomůže. Už to není jako v 18. Před 5 lety, chápu. Velmi jednoduše, velká důležitost vlastně přes den vnímám v rámci jako biohackingového životního stylu jsou rituály, protože de facto, i když se bavíme o mediciálních houbách nebo kapkách, výtažcích nebo pilulkách po případě, tak i z těch nebudeme mít moc užitek, pokud leží v poličce, my si je občas vyfotíme na Instagram, dáme tam hashtag jako makám na sobě, nebo rosteme společně a nedáme si je. No a stejně tak, vlastně my jsme se o tom bavili už i na tom podcastu, který jsme vlastně nahrávali v rámci, myslím, minulého roku, kdy to bylo, jsme seděli a jedna z nejdůležitějších věcí tak je mít vlastně přes den, aspoň z mého pohledu, právě takové mini pauzičky pro sebe, takové mini rituálky, kdy třeba vemu tu lahvičku a kápnu si tam teda podle toho doporučení pár kapek pod jazyk, vychutnám si to, že to není rychlá mechanická činnost, kdy teda jo, tak si mám tady kapat nějaký kapky, tak si je nakapu a už běžím na další setkání nebo rychle ještě tady nebo u toho ještě telefonuju a tak dále, ale že vlastně si ten okamžik vychutnám a udělám si takovej jako mini důchod, jak tohleto slovní spojení často používá Tim Ferriss v rámci své práce a vlastně takovej mini důchod přes den nebo rituál, tak je velmi, velmi užitečná věc, která vlastně vytvoří formu, do které už ať už chceš být teda silnej, nebo zdravej, nebo krásnej, nebo všechno dohromady, tak už jenom vlastně tu formu naplníme těma metodama, který k tomu vedou a kterýma vlastně my se zabýváme celkově, ať už je to optimalizace spánku, chladová terapie, dechové cvičení, de facto všechny tady tyhle ty oblasti, tak máme rozkouskovaný ty metody, které vlastně vedou k optimalizaci těch oblastí, tak, aby se daly využívat jednoduše přes den.
aby to nebylo nic, co vyžaduje 2 hodiny práce, nebo musím jet přes půl města prostě za nějakým trenérem nebo do nějakého speciálního místa, do kryokomory nebo do sauny. To jsou všechno super místa, ale myslím si, že hlavně pro zaneprázdněné lidi, ať už jsou to podnikatelé, prostě majitelé firem, lidi, kteří mají věnují třeba hodně času rodině a tak dále, takže ten ideální vlastně formát 21. století je taková, jako říkáme někdy die, do it yourself biology. Udělej si sám. No a co jsou třeba ty konkrétní body přes ten den, co člověk může udělat? Protože jako i na sobě pozoruju, že ideálně bych chtěl jet v kuse, ale zjišťuju, že to není reálné, že člověk se fakt nemůže soustředit 10 hodin v kuse, přemýšlet, být kreativní a že ty pauzy jsou třeba. Takže jakým způsobem třeba by si ten den si naplánoval? To je, Vašku, skvělý. Já si, jestli si můžu trošku rýpnout, tak mám pocit, že si udělal velký osobní pokrok od té doby, kdy jsme nahrávali podcast, protože tam bylo jako, jsem slyšel z tvé strany hodně otázek zaměřených na to, jak to udělat, jak to hacknout, abych se těch 10 hodin v kuse mohl soustředit. To přece musí jít nějak biohacknout. No, Verčo, čím začínáš svůj den? Jaký je takový jako základní první biohack do toho dětství dne? Já jsem žena, takže to se nevím, jestli jako odpovím tak, jak by si představoval. Každopádně, no to je vlastně jako dobrý point. Já jsem vlastně žena a to jsem si uvědomila někdy před rokem. A zjistila jsem, že jsou velké rozdíly mezi muži a námi. A to spočívá i v tom, že mé každodenní rituály jsou trošku jiné. Není tedy každý den úplně stejný a mám to podle svých ženských cyklů, podle nálady, podle hormonů a dalších záležitostí. Takže někdy prostě ráno vstanu, většinou mám předušovaný půst, snažím se už jen nedržet každý den. Ani pro ženy, nebo speciálně pro ženy, předušované půsty se úplně nedoporučují dělat každý den. Já, když jsem teda si myslela, že jsem muž, tak jsem to dělala každý den a pak jsem zjistila, že to není úplně dobrá strategie. Takže většinou ráno nesnídám, pokud zrovna nechci sdílet snídani, ať už se svým manželem, či se svými přáteli, nebo s lidma z týmu. Takže spíš to beru jako sociální nějaký jako okamžik nebo rituál snídani, jinak teda nesnídám a dávám si ráno většinou studenou sprchu. Tu si dávám skoro každý den, ne úplně vždycky, protože zase opět někdy prostě cítím, že potřebuju teplo. A studená sprcha mi přijde skvělá i během dne. A skvěle to restartuje, je to super způsob, jak si hacknout fakt cokoliv. Jste prostě nasraný, jdete do studené vody, hele, fakt vás to sklidní. A musím říct, že to funguje okamžitě. Člověk se pak ani nezamýšlí nad ničím, prostě jenom tak jako existuje a je rád vlastně, že je. A je to hlavně něco, co biochemicky okamžitě cítíme, protože mně přijde, že v dnešní uspěchané době tak už jsme tak trošku přestali vnímat svoje tělo, co nám naše tělo říká. A ten chlad je okamžitý a my to cítíme hned. Že spousta lidí vám řekne, že meditace je super. My taky meditujeme, máme rádi meditaci, ale je to něco, co člověk, když nevnímá sebe nebo je příliš zrychlený, tak je to náročný vlastně meditovat a udržet se u toho. Proto zase používáme právě k tomu různé dechové techniky, které taky opět člověk cítí. Takže i nějaké dechové techniky, meditace. Já mám dopoledne, každé dopoledne mám pro sebe. Nedaří se mi to ve 100% času a právě během této krize tak jsem to moc nedodržovala a musím říct, že mě to hodně ovlivnilo. Takže jsem se k tomu před pár týdny znovu vrátila a musím říct, že je to super mít dopoledne pro sebe a pak pracovat a je vidět, že potom pracuju efektivněji. To, co by zvládla normálně za 8 hodin, zvládnu třeba za hodinu nebo za 2, protože mám energii a ten čas je pro mě. Tam je ale jedno důležitý říct, vlastně, jak jsi se ptal vlastně na ten den, tak já si myslím, že každý z nás ten den prostě potřebuje trošku jinak a záleží to taky na tom, jaký jsme prostě typ člověka, jak si ladíme spánek, vlastně jaký máme vůbec harmonogram, co děláme a na základě tohodle si pak stavět ty svoje rituály. A to si myslím, že je v tom biohackingu, že je to vlastně, jak říkal tady Libor, do it yourself, je to vlastně o tom optimalizovat si svoji vlastní individuální biologii, tak aby to bylo přímo na nás. To znamená, že biohacking je vyloženě o principech a postupech, nikoli o tom, jak bychom něco měli dělat, abychom to dělali všichni stejně. Super, super. Mně se líbilo ještě i, co říkal Libor, jak si to stáhnul na mě.
protože já jsem biohacking vždycky vnímal jako něco, dám si kafe, dám si Erebos, dám si nějaké kapky a budu mít prostě energii na 10 hodin a tak to bude fungovat, tak přece to musí jít. Takže opravdu jsem postupně začal zjišťovat, že je třeba si dávat i ty pauzy a mě by zajímalo, jak může člověk lépe poslouchat sám sebe, aby v tom uspěchaném světě, což podle mě se dotýká úplně všech tady, poznal, kdy potřebuje pauzu, nebo kdyby si měl třeba dát, jak si kdysi říkala, hlavu do kýble s vodou. Jak to třeba na sobě vypozorovat? Co je ten správný krok, kde třeba by si opravdu neměl už dál pracovat? Já si myslím, klíčem je to, čemu se v angličtině říká mindfulness, v češtině kdy bdělá přítomnost, protože ve chvíli, kdy jedeme na toho autopilota většinu času, tak je velmi jednoduché přehlížet jakékoliv varovné signály, které tam blikají a snaží se nějak jako prodrat do toho vědomí a snaží se nás přimět k nějaké akci na základě těch signálů. A mně se v tomhletom v poslední době vždycky vybavuje příběh Martina Dittmara, který vlastně byl dlouhou dobu velmi, velmi úspěšný podnikatel v nadnárodních kruzích a vlastně ředitel velkých obchodních řetězců. A pak se mu stalo to, že jednoho dne se vzbudil. Nedosáhl teda žádnou magického duchovního osvícení, ale vzbudil se na jednotce intenzivní péče, kam se dostal v dost katastrofickém stavu a asi 2, možná i 3 měsíce nebylo jisté, jestli se vůbec jako zpamatuje. A to bylo tím, že měl rád svoji práci, což je super, ale trochu to přehnal. A teďka vlastně, když o těch svých zážitcích mluví zpětně, tak je pro mě velmi zajímavé ho poslouchat. My jsme se potkali osobně na konferenci Ryba smrdí u hlavy, které byly vlastně v Brně minulý rok. A mimo jiné velmi pěkný název pro konferenci, že? A on říkal, že teď, po tom, co prožil, tak vlastně svoje tělo vnímá mnohem, mnohem citlivěji a že mu ten impuls vlastně přinesl to, ne, že by nutně méně pracoval, protože to vám řekne každý, míň pracuj a odpočni si a tak. A my aktivní jedinci víme, že takhle to úplně jako nefunguje. Jako dej si pauzu, odpočni si, nepracuj tolik, dobrá rada, ale... A tím, že se naučíme být tady a teď a doopravdy ty signály vnímat a dávat jim větší váhu, tak tím pak velmi snadno poznáme, že OK, teďka jsem na oranžové, teďka už jsem v červené, pokud nepotřebuju fakt něco nutně dodělat, pojďme si dát pauzu, ať už je to 5 minutek nebo třeba pár dní, podle toho, jak je zrovna potřeba, ale to vnímání vlastně sebe sama je podle mě velmi, velmi důležité, protože asi každý z nás, kdo má zkušenosti s chronickou únavou nebo dokonce se syndromem vyhoření nebo to, že prostě lidově řečeno někdy spadl nebo spadla na hubu, tak víme, že jsme ty signály dostávali a třeba i celkem dlouhou dobu, ale nebyli jsme ještě v té době v tom stavu nebo dost moudří na to, aby jsme na základě těch signálů udělali prostě akční kroky. V tomhle to možná, Vašku, bylo zajímavé, i kdyby něco řekla Verča, protože ty máš vlastně taky tady tyhle ty intenzivní zkušenosti s tělem, který dokáže se teda pěkně vzbouřit, když mu nepřikládáme úplně tu odpočinkovou pozornost, kterou bychom měli? Určitě, si předáš mikrofon a mě by možná zajímalo, protože to je dobrá otázka, kolik z vás už bylo teda v téhle situaci, kdy třeba narazilo a začalo mít nějaké zdravotní problémy, nebo vyhořelo, nebo fakt spadlo na hubu díky tomu, že jste se snažili jít na krev pracovat co nejvíc? Libore, možná spousta nových zákazníků tady. Se tak pozoruju. Veru, tak jestli můžeš teda tím pádem asi ten svůj příběh nějak povyprávět? Jo, tak asi jako velmi krátce. Já asi tady nebudu říkat nějaký svůj jako příběh, ale spíš, co bych řekla, je... že žijeme v uspěchané době, na tom se asi shodneme, spousta informací, spousta práce, spolupráce, tvorby, všeho, a baví nás to, nebaví nás to a tak dále, tak dále. Většinu pravděpodobně, vy, co jste tady, tak vás pravděpodobně většinou vaše práce baví, nebo tvorba, to, co děláte. Já to vnímám tak, že vlastně, když cítíme jakousi úzkost, ať už v břiše nebo na hrudi, jako fyzickou úzkost nebo psychickou, stres, cokoliv, takže je to nějaká zpětná vazba toho, jak žijeme. Zároveň i spánek je velmi dobrá zpětná vazba toho, jak žijeme přes den. A za mě právě i ten spánek je hodně o tom, že mi ukazuje, jak teda žiju přes den a co třeba zlepšit.
A přijde mi, že je pro někoho velmi výhodný do budoucna prožít si syndrom vyhoření, či prožít si vlastně na vlastní kůži, co to znamená, ale pro spoustu lidí vlastně si myslím, že je to už jako zbytečná zkušenost, takže není vlastně potřeba si to prožívat. Takže za mě ty signály každý máme trošku jiný, ale jak tady vlastně zmiňoval Libor, tak ta mindfulness vlastně během toho dne, to být tady a teď, a i to, když třeba programuju nebo něco kreslím nebo píšu, tak jsem sice ve stavu flow, ale náš mozek jede na trošku jiných obrátkách a pak je potřeba trošku odpočívat. Je taky dobrý vědět vlastně, jak funguju. Jo? Já třeba osobně funguju tak, že dokážu úplně jako vypálit ohromné jako výsledky za velmi krátkou dobu, ale pak potřebuju dlouho odpočívat. Takže já nejsem systematický člověk, co jede každý den stejně, ale vím to o sobě, ví to o mě lidi. Tak. Asi mám mlčet. No a vlastně je to o tom pozorovat sebe a dovolit si být tím, kdo jsem. To znamená, já jsem měla velmi dlouho problém s tím, že mi všichni říkali, ty nejsi systematická. A tak jsem se snažila být systematická a dopadlo to tak, že jsem vyhořela, protože jsem se snažila sama sebe zaškatulkovat tam, kam nepatřím a energeticky jsem vydávala energii tam, kde jsem ji neměla vydávat. A pak jsem si uvědomila, že teda jsem někdo jiný, dovolila jsem si to komunikovat a žít to a na základě toho mám mnohem více energie, než třeba před 7-8 lety. Takže tam je taky důležitý vědět vlastně, a já nevím, existují samozřejmě různý testy, ale já si myslím, že je důležitý prostě vypozorovat, co mi prostě sedí, co ne. Jestli jsem třeba morning person, jestli jsem prostě teda jako ranní ptáče, jestli ráno vstanu a mám hodně energie ráno, jsem produktivní, anebo naopak večer. Já třeba prostě ráno mám pro sebe, protože nejsem produktivní, protože jsem více produktivní večer. Takže vlastně jako vypozorovat, kdo jsem, co jsem teda za typ a na základě toho si potom vlastně hrát v tom dni, tak jakoby, aby mě to bavilo a když si hraju, tak nemůžu vyhořet. Ty mikrofony trošku zlobí. Co je pravdy na tom, to, co je dneska strašně cool, třeba na Instagramu vstávat ve 4 ráno, v 5 ráno, protože přece ti úspěšní, bohatí lidi vstávají ve 4 ráno. Je to vhodné pro každého? Super, super otázka. Tohle je taky takový jako skvělý mýtus, co právě souvisí i s tím spánkem, že bychom měli spát všichni buď 8 hodin denně, anebo zase někdo říká, měli bychom teda, když chceme být úspěšní, tak stávat ty 4 ráno a být produktivní ráno. Pro někoho to tak platit bude, pro někoho ne. A existuje spoustu důvodů, proč to tak je či není. A existují vlastně, pokud bychom to chtěli nějakým způsobem zaškatulkovat nebo si pomoct v tom chaosu, tak si můžeme představit takové 4 chronotypy, které existují. Vy možná znáte třeba ranní ptáčata a noční sovy, to jsou vlastně chronotypy, což je nějaký interní rytmus člověka, který je vlastně založen na nějakých biologických faktorech, a je to nějaké biologické nastavení každého jedince. Někdo je ranní ptáče, někdo je právě ta noční sova, ale oni jsou ještě další dva a vlastně tady těm ranním ptáčatům tak se říká podle jednoho spánkového doktora, tak se jim říká lvy. A lvy, tak ty právě jsou velmi produktivní ráno. Takže třeba můžou vstát klidně i ve 4 ráno a jsou mega produktivní. 5 hodin jedou, pak si dají prostě pauzu a jsou velmi unavení večer. Takže potřebují chodit spát dřív. A to je prostě jeden typ. Jo? Pak jsou další typy, to je třeba, to je podle tohohle spánkového doktora, tak on se jmenuje Michael Brose, tak on říká, že jsou tady medvědi a těch je zhruba 50% populace. Nevím, jak ty čísla počítá, samozřejmě berte to s rezervou. Každopádně medvědi nemají moc problém se spánkem, prostě ráno vstanou, večer usnou, spí většinou tak 8 hodin. Pak jsou tady třetí typ lidí a to jsou vlci. A to jsou právě ty noční sovy, které právě mají velmi pomalý ráno ten start, potřebují ho spíše pro sebe a večer jsou velmi produktivní a efektivní. A to cítíte i na vlnách energie, které cítíte během toho dne. Já osobně jsem vlk a vím, že mám kolem 12. odpoledne, tak mám hodně energie, pak to trošku padá
a pak zase večer přijde zase další várka energie. Třeba kolem 10. nebo 11. večer, kdy už lidi okolo mě jsou takový unavený a já bych prostě mohla kácet stromy. A to je vlastně pro mě ten můj produktivní čas a můžu třeba ještě 2-3 hodinky třeba pracovat nebo tvořit. To jsou třeba hodně spisovatelé nebo umělci, nebo třeba kodéři. Jo? A to jsou 4, už jsem řekla 4? Medvěd, vlk, lev a delfín. A delfín je poslední typ člověka a to je opak medvěda. Jsou to lidi, co mají právě velmi lehký spánek, vlastně skoro nespí. Jsou tak jako trošku mezi dvěma světy, mají většinou problém třeba i se spánkovou apnojí. Jsou velmi citliví. A mě fascinuje, že právě na těchto lidech byly udělány právě studie a každý z těchto typů má nějaké plusy a mínusy, jak už to bývá. Takže to je potom dobré na sobě vlastně vypozorovat, kdy já mám teda ty návaly energie. Vstanu ráno a jsem plný energie, anebo mám fakt jako hodně, hodně hard time vlastně vůbec jako cokoliv tvořit a mám spíše energie večer. Jo, vlastně takhle se chvilku pozorovat, udělat si nějaký svůj tracking a vlastně si zapisovat a pak se třeba za týden, za 2 týdny podívat se na ten trend a člověk potom může vyhodnotit na základě těch dat vlastně, jaký ten chronotyp třeba může být. Jaký chronotyp myslíš, že je kolega? Co je teda ten biohacking? Je to o tom snažit se protlačit, ať to funguje ten den podle mě, skrze třeba nějaké suplementy, kapky, anebo snažit se poznat více sám sebe a hledat tu cestu, která mi třeba vyhovuje, i když to není přirozené pro ostatní, kteří to nechápou, ale nastavit si ten den prostě podle sebe. Co je biohacking? To je dobrá a možná celkem klíčová otázka, když se tady bavíme o biohackingu. Já si myslím, že to cesta za objevováním vlastní přirozenosti, protože my celkově, když děláme, řekněme, přednášky na téma úvodu do biohackingu, tak se bavíme o tom, že ono je vlastně víc věcí, které se dají klasifikovat jako biohacking, třeba technologický biohacking, kam by mohlo spadat i různé transhumanistické proudy. A ten biologicky orientovaný biohacking, který se zabýváme my, protože nemáme čipy pod prsty zatím, tak je vlastně orientovaný na to porozumění našemu biosystému a na to, že se ho nesnažíme vyloženě hacknout tak, jak by to udělal hacker nebo koder, vyloženě ho přepsat podle své vůle, protože to, i kdyby to bylo možné, tak si myslím, že by to nebylo moudré. A snažíme se vlastně najít nějakou zlatou střední cestu fungování moderní prostředí, protože dnešní prostředí vlastně v uvozovkách znásilňuje tu naši původní přirozenost. Protože když se podíváme na to, co je to vlastně původní přirozenost člověka, a to nemyslím nějak velmi filozoficky, ale prakticky, když se podíváme do historie, tak my lidé, takhle s dvěma rukama, dvěma nohama a jedním krásným velkým mozkem, tak běháme po planetě asi 250 tisíc let. Teďka, když se podíváme na to, jak starý jsou nejstarší lidské civilizace, ty, o kterých nás učí na těch různých školách, většinou to bývá třeba 5 000 let, možná 7, ale vy třeba, co jste dobří v matematice, tak byste dokázali bleskově spočítat, kolik je 7 z 250. Dobře, zhrneme to, je to málo, je to malá část. A v této situaci, když si vezmeme, že za těch posledních 7 000 let naší vyspělé civilizace, tak posledních pár desítek let a někdy jenom pár let jednotek, tak žijeme v extrémně rychlém světě, kdy máme v kapse něco, co má lepší výpočetní sílu než raketa, která vzala prvního člověka na měsíc, tak vlastně zjišťujeme, wow, teďka lepší zvuk, tak zjišťujeme, že naše mysl, respektive náš biosystém, nemá vůbec možnost se tomu tempu přizpůsobovat biologicky. Takže pokud právě jsme v zajetí té představy, že dokážeme 10 hodin v kuse prostě dělat, makat, soustředit se, tak je to velmi sexy představa a já neříkám, že já necítím motýlky v břichu, když si představím, že bych jako tohodle toho byl schopen, kolik práce bych udělal za den, kolik práce bych udělal za týden. Fotíš motýlky v břichu? Tak je necháme podepsat něco od GDPR. No a v této situaci vlastně my potřebujeme se naučit naslouchat tomu svýmu systému a možná jsou lidi, kteří se vydrží soustředit 10 hodin v kuse jenom s malými pauzami, ale
většina z nás jako více méně smrtelných bytostí, tak vlastně nalézáme tu cestu, co je nám přirozený. A velmi konkrétně, jak si to popsala ty Verčo předtím, tak vlastně velmi důležitý odhalit. Každý z nás by měl se pozorovat a odhalit, jaký jsem typ. Jako kde jim je příjemný chodit spát, kdy vstávám, kdy mám nejlepší duševní efektivitu, produktivitu, kdy rád naopak třeba fyzicky se pohybuju, trénuju. Jestli jsem člověk, který je víc jako orientovaný právě na myšlení nebo na pohyb nebo oboje, kdy se mi líp pracuje. Jsou lidi, a já mezi ně patřím, který třeba kdyby neměli žádnou sportovní nebo fyzickou aktivitu, ať už lehčí nebo těžší, tak vlastně duševně nedokážou vůbec fungovat a jako radši půjdu běhat ven, než abych teďka řešil další dvouhodinovku nějakých tabulek nebo systému. A naopak jsou lidé, kteří třeba neběhají vůbec nebo nemají potřebu vlastně pohybu, naopak je jim pohyb nepříjemný. A tady ta individualita je vlastně něco, co každý z nás prochází a má jedinečnou šanci to zkoumat, protože to něco, co nikdo jiný vlastně nemůže udělat za nás. Mně se hodně líbí ten tvůj přístup v tom prostě netlačit to a spíš objevovat. A máš asi pravdu v tom, že ta společnost dneska jde jiným směrem. Jako asociace mě napadá vtipná příhoda, když jsem pár měsíců žil v New Yorku, tak tam v těch kancelářích je puštěná klimatizace mnohdy třeba na 17-18 stupňů, když je září, říjen. A když jsem se ptal, proč to je, když stejně všichni sedí v mikině, tak mi bylo odpovězeno proto, aby ti lidi neusínali odpoledne, aby více pracovali. A to samozřejmě asi není úplně to klíčové, jak si zlepšit to zdraví, jak si zlepšit tu imunitu. Takže možná teďka, když už máme tu druhou polovičku té panelové diskuze, mě by zajímalo, jestli bychom dokázali určit nějaké akční kroky, co třeba každý si může zapamatovat, napsat do telefonu, ať už co se týče spánku a nějakých suplementů, nebo i třeba toho dýchání a jak si dávat v průběhu toho dne ty pauzy. Takže možná si můžeme trošku přejít tomu dýchání, což je hlavně tvoje silná stránka. Verčo umí taky hodně dobře dýchat. Mohl by si nějak rozlišit, že spousta lidí slyšela třeba o józe a že jsou různé holotropní dýchání, meditační dýchání. Dokázal bys to nějak uvést a rozdělit ne hned, jak správně dýchat, ale jaké jsou nejrůznější metody na to dýchání, co to může způsobit? Ty jsi, Vašku, vlastně položil dvě otázky. Jedno z nich ten biohackingový plán přes den a druhý to dýchání. Takže asi to rozdělme tak, že teďka se podíváme na praktickou dechovou techniku a jak vůbec dýchat přes den. A v zápětí se dostaneme k tomu praktickému biohackingovému plánu, takže když vylovíte nějaký zapisovací přístroj, tak si můžete i odnést praktický biohackingový plán pro svůj den. Super, super. Tak pojďme na to dýchání. Mhm. Pojďme si vyzkoušet pár technik. Ta první bude nejnudnější technika, kterou jste kdy cvičili. Takže pokud jste ještě neusnuli nebo máte problémy se spánkem, tak takhle ta technika vám je zaručeně vyřeší. Je to technika, na kterou se už asi 18 let jeden člověk snaží udělat jako marketing a promo všude po světě, protože je to fakt hodně dobrá technika. Ten člověk se jmenuje Patrick McKeown nebo Keen, každý to čte trochu jinak. Je to člověk, který je autor systému Oxygen Advantage a to, co prodává, co je jeho produkt, tak je jemné dýchání nosem. Jemné dýchání nosem má spoustu výhod, které lehce nastíníme, ale nejdřív si to pojďme zkusit. Takže pokud zrovna máte vodní dýmku, tak ji na chvíli prosím odložte, protože pokud si ji nebudete dávat do nosu, tak nesplňuje parametry tohoto cvičení. Ideální je posadit se ne úplně s rovnými zády, ale tak, abyste měli, já tomu říkám, otevřenou dechovou kapacitu, takže aby vaše plíce měly prostor. Teďka, dámy a pánové, vezmeme jeden prst, prosím všichni, prst. Co se bude dít? Vezmeme tento jeden prst a dáme si ho tam, kam jste si prst asi ještě nikdy nedávali. Pánové mě přeju znejistili. Dáme si ho ne do nosu, ale pod nos tímto způsobem. A teď můžeme dýchat, ale tak jemně, aby jsme skoro necítili závan vzduchu na tom prstu.
a nadechujeme, vydechujeme velmi jemně a pomalu, tak aby ten proud vzduchu byl téměř necitelný, nepocítitelný. Dáme si na to minutku, doufám, že je v pořádku, že tady bude chvíli ticho. Ticho leč. Je krásné sledovat, že nemálo z vás se pohroužilo do takového meditačního stavu, přivřelo oči. Je tady evidentně spoustu podnikatelů zvyklých na meditaci, majitelů firem zvyklých na meditaci, pracujících zvyklých na meditaci, žen zvyklých na meditaci, mužů zvyklých meditovat. Tak, pojďme se pomaličku vracet zase zpátky. Uděláme si takové krátké shrnutí, jak jste se cítili v průběhu. Mindful, great. Vyklidnění. Dostatek nebo nedostatek? To je dobře. Co tě nezabije? Ještě jednou, prosím. Ano. Vlastně ten nedostatek vzduchu je velmi dobrá věc, protože to, vlastně to je signál, že v těle se navyšuje množství oxidu uhličitého, což je velmi příjemný plyn, protože ona pomáhá vstřebávat kyslík do buněk. Takže jak Verča vlastně popisovala to, co umí zázračná kouzelná houba cordyceps, tak tyhle ty účinky my můžeme podporovat tím, že dýcháme jenom nosem a dýcháme velmi pomalu a tím pádem máme i v organismu víc oxidu uhličitého, který nám pomůže dostat kyslík tam, kam patří a zároveň vytvářet energii, protože energie v těle, to energie ATP, je to lékařsky uznávaný fakt, není to žádná jako EZO teorie, tak energie ATP potřebuje nezbytně kyslík pro to, aby se vytvářela. No a přesně i ten efekt sklidnění, který nastává u tohoto cvičení, tak můžete využít právě večer před spaním, kdy i velmi pěkně nastartujete pomalý dýchání v průběhu celé noci a budete tím pádem výrazně lépe regenerovat celou noc. Máš ještě i možná, když už si u toho večera, i nějaké další tipy, jak sklidnit tu hlavu, protože předpokládám, že nejsem tady jediný, kdo, když si jde lhnout, tak pořád na něčím přemýšlí a má problém usnout. Tak máš ještě nějakou techniku, kromě toho klidnějšího dechu? Jedno takový tradiční čínský přísloví, já přemýšlím, jak ho parafrázovat, aby to neznělo. Řeknu to jinak, je o tom tradiční čínský přísloví, ale když popíšu, co nám chce říct, tak je to, že my často sbíráme metody, že jsme takový sběratelé metod, máme jich jako plné sešity a pak vlastně se nic neděje, jak jsme o tom mluvili předtím. Takže někdy je lepší znát jenom jednu metodu, protože pak už ji buď dělám nebo ne, ale pokud těch metod máme 8, tak je určitě dělat nebudeme, ale budeme mít dobrý pocit, že jako máme ten plný toolbox, že tam máme ten šroubovák a ty hřebíky a tak. Takže tohle je jedna technika, která pokud se zrovna neudusíte, tak vám 100%, to není vědecké říct 100%, tak vám s velkou pravděpodobností pomůže uklidnit myšlení, protože dýchání souvisí s myslí a s myšlenkovými procesy velmi intimně, takže pokud vlastně v jakékoliv chvíli přes den se chceme ať už nabudit nebo uklidnit, tak modulace dýchání je nejrychlejší a nejjednodušší způsob, jak toho můžeme dosáhnout. Co jsou potom ty další techniky toho dýchání? K čemu je můžeš použít? Protože předpokládám, že jedna technika je, že se sklidňuješ, ale zároveň asi nedadechuješ třeba hluboko do břicha a nevydechuješ rychle.
Jaké jsou třeba ty další techniky? Můžeme udělat jeden takový náš oblíbený postup, který mu v týmu říkáme zdýchat se. Dýr, zdýcháme se. Chceš nás všechny zdýchat? Co mám s váma dělat? Dáme si takový úvod do aktivačního dynamického dýchání, který nás dynamicky aktivuje. A můžete ho použít kdykoliv přes den, když se potřebujete aktivovat a když chcete působit třeba víc energicky i asertivně, protože lidé ucítí, že máte víc energie. Tak půjdeme na to prakticky. Seděte si opět pohodlně, abyste neměli přikřížené nohy, aby vaše bránice, kterou máte tady, mohla volně dýchat. Tak a teďko začneme dýchat nejdříve. Můžeme si dát, dáme si levou ruku na hruď a pravou ruku na své bříško. Budeme dýchat do břicha. Pokud se vám bude hýbat pravá ruka, pak dýcháme do břicha. Pokud se vám bude hýbat levá, tak dýcháte do hrudi. A pokud se vám hýbají obě, tak dýcháte tak, jak chceme dýchat. Takže dýcháme nejdříve do břicha, do bránice a pak do hrudníku a pak vypustím. Takhle si uděláme pár jenom nádechů a výdechů, aby jsme věděli, co pak budeme dělat trošku více dynamicky a zrychleně. Tak a teďko tohle uděláme několikrát, řekněme 10krát až 15krát. Pokud se vám bude motat hlava, pak je to v pořádku, je to pomíjivé, přestaneme zrychleně dýchat a hlava se vám přestane motat. Je to z toho důvodu, že se vám mění poměr kyslíku a oxidu uhličitého. A zamíchá se vám to tam a pak budete cítit více energie. Takže prakticky to uděláme tak, že budeme rychlejš dýchat, 10krát až 15krát, pak všechno vydechneme, budeme chvilku držet dech a pak se nadechneme a opět zadržíme dech. Já vás tím provedu. Takže trošku rychleji budeme dýchat do břicha, do bránice, do hrudníku a nadechujeme se nosem, vydechujeme pusou. Posledních 5, 4, 3, 2, 1, hluboký nádech, výdech, zadržím dech. Hluboký nádech, zadržím dech. A vypustím. Volně dýchám. Tady to je taková zkrácená verze tumo dýchací techniky, kterou můžete dělat volně během dne, ideálně, když budete sedět nebo ležet. Rozhodně ji nedělejte nikde u vody, ani ne ve vodě, ani ne za volantem, když budete řídit. To neznamená, že nemůžete řídit potom, ale je to technika, kde se vám právě může zamotat hlava, takže je fajn k tomu být právě mindful. Cítili jste nějaké brnění, nebo cítili jste kdo z vás cítil brnění někde v končetinách? Uh-huh. Kdo z vás cítil, že se mu motá trošičku hlava? Super. Tak a máte, kdo z vás tímhle má zkušenosti s touhle technikou? Super. Nebyli jste minulý rok na cash flow? Okay.
Vlastně s tím dechem se dá hodně hrát, ale tady ta technika mně přijde hodně taková aktivační, která se právě dá dělat během dne, když je třeba člověk hodně unavený. Ale třeba i to, co jsi se ptal, Václave, vlastně, co třeba dělat před tím spánkem, tak mi právě přijde, že je super naopak ten dech spíše sklidnit a zpomalit. A to je to, co tady vlastně říkal Libor na začátku, takový ten pírkový dech, kdy se spíše snažíme dýchat pomalu a hluboce. A kdy třeba jenom tak ležím na posteli nebo sedím a jenom pomalinku a hluboce dýchám, třeba vědomě poslouchám hudbu. A člověk vlastně nemusí sedět v lotusovém sedu a meditovat 2 hodiny. Stačí si jenom pustit nějakou jemnou meditační hudbu a vlastně ji jenom vědomě poslouchat a už jenom to nás sklidní před tím spánkem. Další věc je, že i před tím spánkem je super se třeba vypsat z myšlenek, dát všechno na papír, ať už ty pozitivní či negativní věci, tak dát si to na papír a pak to třeba vyhodit nebo mít nějaký deník, kterýmu se nutně nemusím ani vracet. A ty myšlenky pak nakonec jdou pryč. A určitě nechodit spát naštvaný, či pokud se třeba máte nějaké rozepře, ať už se svými bližními či v práci, tak to buď ideálně vyřešit nebo se právě vypsat a dát to na ten papír, nechat to tam, pustit to a jít spát právě s tím, že jsme v klidu. Protože pak bude i ten spánek úplně jiný a následně pak i ten druhý den. Takže jak tvůj večer vypadá jak? Vezmeš si deník, napíšeš si nějaké myšlenky, ať se uklidní, zbaví se toho, pak se prodýcháš a jdeš spát? Jo, já mám většinou mám takové jako spánkové rituály. Někdy trvají hodinu, někdy 2, někdy třeba 5 hodin. To záleží, kolik mám času a jak to zrovna potřebuju. Ale vždycky medituju, každý den. A někdy to vypadá tak, že si prostě lehnu a pak už usnu. Takže je to spíše taková meditace, která mě... Protože při meditaci by člověk neměl usnout. Ale když je to tady ta spánková meditace, tak její účel je právě potom dobře usnout. A vypínám tělo. A prostě vyloženě jdu kus po kusu a řeknu... Fungujeme? Co teď? Jo. Tak vlastně jdu kus po kusu, vlastně vypínám část po části. Okay. Já budu mluvit nahlas. Slyšíte mě? Takže vypisuju se, mám deník, takže píšu si své myšlenky, pocity, to, co mě právě baví. Mám takovou techniku vděčnosti, kdy si mentálně říkám, za co jsem v ten den vděčná. Někdy si to píšu, ale zároveň, když tam cítím jakýkoliv stres, tak si to napíšu na ten papír nebo do toho deníku. Nekoukám na telefon, nejsem na počítači, jako minimálně hodinu nebo 2 před spánkem. Vůbec neřeším jako žádný pracovní věci, protože vím, že mě to potom bude ovlivňovat během toho spánku a budu mít třeba i právě takový sny, budu víc ve stresu. Jelikož si svůj spánek měřím, tak i vím, jaký to na mě má vliv, když to právě dělám a když to nedělám. A to je zase důležitý právě měřit se a vlastně zjistit, když nějaké techniky dělám, co to se mnou dělá, a když je zase nedělám, co to se mnou dělá. Takže vypisování, anebo třeba když jste v páru, tak si můžete třeba mezi sebou říct, za co jste v ten den vděční. A to je úplně skvělá technika, která vás tak krásně sladí. Pak můžete třeba jenom usnout. Jsou to fakt jako jednoduché věci. A i to, co právě říkal Libor, nemusíme znát 50 technik. Ale i kdybychom měli praktikovat tuhle tu jedinou techniku, kdy si řekneme, za co jsme vděční, anebo co nás naopak štvalo za ten den a dá to na ten papír, tak je to super. A neusínat s tím, že se koukám poslední věc na Facebook, na e-mail a zaklapnu to a jdu spát. Dát si aspoň tu půl hodinku na to, že si dám tu spánkovou hygienu. Že tohle za mě jsou prostě úplně jako basic, fakt jako základy, který ale i já porušuju. Takže vím, že to porušujeme pravděpodobně všichni, protože já jsem jako, co se týče spánku, tak jsem strašný pedál a sama na sebe, ale i tak vidím, že je velmi náročný u toho zůstat neustále, protože žijeme v proměnlivém světě, takže pořád se k tomu vracet a zjišťovat vlastně, jaký můj život je, když ty věci dělám, versus když to nedělám.
Mně se na tom líbí to, že to nemáš nějakých 10-15 technik, co musíš projet, protože přesně jak říkáš, to potom... Co... Je to takové nepohodlné. Co si myslíš o blokátorech modrého světla? Jsou nejrůznější folie, jsou aplikace, jsou brýle s modrým světlem. Používáš to, funguje ti to? Máš to otestované? Já používám, používám Flux, což je apka, která jako je fajn. Není úplně jako ideální. Jako, věřím tomu, že ta technologie je teprve na začátku. Co se týče modrého světla, tak nosím oranžové brýle, kterými tlumí modré světlo. A musím říct, že mi to pomáhá, ale nosím to jenom, když jsem na počítači, třeba po 5. či 6. hodiny večer, tak je nosím. I teď, když je takhle světlo, tak je nosím po 5. či 6. hodiny, když jsem za počítačem. Nenosím je normálně jako při běžném fungování v bytě, protože už i potom tlumíme různě světla, takže a navíc já nemám moc ráda nosit brýle, takže to pro mě není udržitelný, ale za tím počítačem to mám, protože vím, že mě to jinak hodně, hodně ovlivňuje. Ty jsi zmínila, že hodně tlumíte světla, takže místo nějakých zářivek používáš i stlumené světlo večer? Máme tam momentálně jenom jedno, který je namontovaný, který jsme začali testovat, ale jinak prostě máme třeba svíčky teďko momentálně. A je to vlastně úplně jako jednoduchý, prostě nebýt jako na přímém světlu a fakt si stlumit světla, mít prostě třeba jako jiný barvy, a nebo ty svíčky, které jsou i romantický, takže. Libore, jestli můžu zpátky k tobě, my jsme probrali dýchání, hodně se vracíme k tomu spánku, co třeba voda? A teďka z pohledu horká voda, jak funguje na to tělo, jak funguje ta studena? Jakým způsobem toho třeba můžeme využít, ať už se nabudíme, nebo ať se sklidníme? No, co se týká teplot celkově, ať už aplikujeme zvenku nebo zevnitř, tak ideální kombinace je studená zvenku a teplá zevnitř, protože teplý nápoje třeba celkově mají dovednost nás schladit, což je možná takový kontraintuitivní, ale aby se tekutina mohla trávit v těle, tak potřebuje být ve stejné teplotě, jako je to tělo samotné. Takže co se stane, když si dám ledový mojito? Takže ideální postup před spaním je dát si horký nápoj, aby se tělo zbytečně nepřehřívalo, protože mimo jiné jedna ze základních předpokladů regenerace právě v noci ve spánku, ke který dochází hlavně v fázi takzvaného hlubokého spánku, nebo deep fáze, tak tělo potřebuje mít o něco nižší provozní teplotu, než má přes den. Takže udělat všechno pro to, aby jsme dali tělu možnost si tu teplotu trošičku snížit, je velmi důležitá součást spánkového biohackingu. Takže teplej čaj, voda, vlastně cokoliv, co dokážeme teplýho do sebe vpravit večer, tak je velmi dobrá volba. Mimo jiné to vyrovnává i hormony, takže pokud jste v nějaké fázi života, která je těžká pracovně, osobně, nebo po případě prostě máte svoje dny a tak dále, tak horký nápoj před spaním je skvělá idea. Můžeme kombinovat i s tou studenou vodou zase zvenku, protože jak jsme se bavili o chladové terapii nebo o tužování, tak nejenom ráno, ale i večer vlastně v průběhu toho biohackingového plánu, v průběhu 24 hodin, tak můžeme zařadit studenou vodu jako zase metodu, která nám pomůže se schladit a mnohem kvalitněji spát a odpočívat, protože nám pomůže mimo jiné zmenšit míru zánětu v těle. Zánět to je takový oheň, který nás neustále trošičku spaluje a tím, že ho před spánkem vlastně utlumíme nebo zmírníme, tak zase tělo má mnohem lepší pozici pro to, aby regenerovalo a to pak další ráno můžeme celkem výrazně pocítit. Jakým způsobem, protože přece jenom studená voda není úplně komfortní, jakým způsobem se k tomu dopracuje, že opravdu třeba každý den vydržíš ty 3 minuty pod tou ledovou sprchou? Máš začít pomaličku, máš začít s teplejší vodou nebo úplně s ledovou? Máš na to nějakou metodu, nějaký proces? Když se do toho lidem samozřejmě nechce, jak začít nějakým příjemnějším způsobem? No, my máme na všechno nějakou metodu nebo proces, takže tady máme 2 možnosti. Jedna z nich je takzvaná šoková terapie, kterou budete mít příležitost si vyzkoušet zítra ráno a dopoledne, protože vezmeme velký bazén, ten nafoukneme, dáme do něj vodu a led, hodně ledu,
A pokud nemáte rádi chlad, tak je to ideální možnost, jak tady tenhle ten přístup chladu překonat a zamilovat se. To je šoková možnost, která je suprová právě. Tak já budu mluvit nahlas, ačkoliv jsem takový tichý chlapec. Jo, super, díky. To bylo rychlý. Prší jak z konve. To je skvělá metoda, když je kolem vás spoustu dalších lidí, protože to, čemu říkáme ze sociologie společenský tlak, tak nám nedovolí mít zaječí úmysly a zdrhnout. Takže pod tímto velmi jemným a nenápadným nátlakem vlastně se vám bude mnohem lépe kultivovat vztah. Víme, co se bude dít. Vztah k chladu a pokud byste, pokud byste to chtěli brát víc postupně, což je ideální metoda, pokud nasazujete otužování jako domácí metodu nebo chladovou terapii, tak doporučuji začít, jak se z Vašku ptal, s co nejstudenější vodou, protože ta má efekt. Vlažná voda je nepříjemná, ale nemá moc efekt na tělo. Akorát můžete si to ulehčit, což doporučuji, tím, že ji pustíte jenom na část těla. A velmi konkrétně. Ty to kultivuje bdělou přítomnost. Ono totiž nechce, aby jsme jako zlenivěli, aby jsme dávali pozor, aby jsme byli ostražití. Velmi konkrétně můžeme použít, nebo respektive aplikovat, to je to stejný, no prostě si můžeme otužovat nohy pod koleny, tady jako ten zbytek nohy, a ruce pod lokty, což jsou části těla, které jsou hodně inervované, je tam hodně nervů. A tím pádem dají zbytku těla zprávu, že hele, tady se někdo otužuje, pojďme se přizpůsobit, pojďme se tvářit, že se taky otužujeme. Takže vlastně takhle můžete otužit v uvozovkách střed těla a zajistit mu všechny ty úžasné benefity, které otužování má, aniž byste vlastně ten střed těla museli namáčet jako takovej. Mimo jiné tím, že schladíte krev v končetinách, tak ona se vám samozřejmě dostane i do toho středu těla. Známe z našich výstupů na Sněžku, který Verča kdysi dávno založila a od té doby jsme spoustu zmrzlých lidí dovedli na vrchol této úžasné hory a jiných hor po českých a slovenských republikách. A tam vlastně prožíváme to, že když vystoupáme po dlouhé době v chladu na vrchol, tak se začínáme třást ve chvíli, kdy jsme už v teple. Teda aspoň ti, co se třesou, tak se začínají třást až v teple. Někdy po třeba 10-15 minutách, kdy jsme v tom teple a vypadá to strašně zvláštně, ne? Tak jako vy si sundáte zimní bundu a všechny ty jako nesmyslné vrstvy v oblečení v kraťasech, vyjdete po 2 hodinách ve sněhu na poštovnu, na Sněžce a pak jste jako 10 minut v teple a začíná se třást. Vůbec to nedává smysl, proč se tohle to děje? A ve skutečnosti je to tím, že vlastně ta velmi studená krev v končetinách se vrací do jádra, do centra, který tělo velmi pečlivě monitoruje, jeho teplotu, a říká si, tyjo, tady je asi... Konečně to tomu tělu dochází, že vlastně je fakt zima, takže v té situaci, kdy vy máte pocit, že jste v teple, tak naopak tělo zažívá největší zimu a začíná se třást a začíná tím ohřívat vlastně tu krev, která nám to jádro ochlazuje. Takže to je takový hack s končetinami a končetiny u otužování jsou vlastně velmi důležitá část a velmi příjemná, protože já si myslím, že většina z nás, kteří dokážou se do té sprchy jako samovolně dostat, tak dokážou i otočit kohoutek na tu nejstudenější vodu a i každý milovník tepla, léta, Bali a letních koktejlů, tak se přemůže aspoň na těch 20-30 vteřin si může tady tyhle ty konce končetin omít úplně tou nejledovější vodou, který je schopen nebo schopna doma sehnat. Asi předpokládám, že ne večer ty nohy, že spíš, když jdeš spát. Že to spíš doporučuješ tu teplou. Hele, naopak večer je studená super, já jsem chtěl udělat nějaký vtip ještě se sexem, ale odpustím si ho teďka. Samozřejmě v duchu čínské medicíny, ale abych to vysvětlil, podle čínské medicíny, tak sexuální aktivita hlavně u mužů, tak může v některých případech být, řekněme, větší výzva pro ledviny, kde sídlí naše původní energie a vlastně semeno, které se občas ztrácí. Zároveň způsobem u této aktivity, tak vlastně klade větší nárok na regeneraci ledvin a jejich drah, které vedou právě do noh.
Takže se může stát, a proto se často bavíme o tom, jestli by si muž měl nebo neměl nechávat ponožky v určitých okamžicích, protože je to vlastně... velmi přirozená reakce, že teplota nohou jde dolů po pohlavním styku a tím pádem můžeme mít i menší chuť si ty nohy omývat studenou vodou, ale v jiných případech určitě na večer je výborná možnost zase aspoň ty konce končetin, která nám pomáhá opět lépe spát, takže chladu se nemusíme obávat ani ve večerních hodinách. Dír, co bys k tomu dodala? Máš nějaké zkušenosti s tímhle? No, já si dávám jako často, tak jako jednou týdně, takovou ledovou vanu při svíčkách. Už se nám stalo párkrát, že jsem tam nebyla sama, že tam byl se mnou můj manžel, tak to bylo takové příjemné. Ale většinou si dávám tu ledovou vanu sama a je to příjemný vlastně takhle večer. A možná to i tím, že jsem teda spíš noční pták, takže bych to úplně nedoporučovala asi lidem, kteří večer už potřebují spát v 10 a jsou vyčerpaní, ale myslím si, že je to fajn to vyzkoušet. Já mám potom mnohem kvalitnější spánek, jsem více v hlubokém spánku, mám více REMu, celkově se i ráno cítím víc svěží, ale nedávám to každý den, takže tak jako jednou za týden, jednou za 10 dnů. Opravdu ledovou, jo? Dávám si vlastně to, co mi ty trubky dají, takže mám tam zhruba třeba 10 stupňů a mám doma v mrazáku takový modrý prostě boxy, který si tam dám a to mi to vlastně schladí taky třeba o 1 až 2 stupně, takže si řekněme, že tam mám třeba 8 stupňů, takže nic jako extrémního a je to velmi příjemný, dáte si třeba 10 minut, pohoda, dáte si k tomu svíčku a máte k tomu i právě takovou hezkou asociaci, protože když si uděláte to hezký prostředí, tak váš mozek se na to potom těší a vlastně si to fakt užijete, je to váš takový rituálek, takže tady ty ledové rituálky mám moc ráda. Tak já myslím, že je to jasný. Ledová koupel při svíčkách, ledová sprcha, dýchací cvičení a psát si před spaním, vyčistit si hlavu. Přesně tak. Když by se chtěli, co jsou dneska lidi a zítra na Cashflow Summer, podívat třeba na nějaké vaše videa nebo přečíst si e-book, kam by si je poslala? My jsme vlastně publikovali v rámci této krize zdarma e-book na to, jak si posílit svůj organismus proti virům, který je skvělý pro dlouhověkost a to najdete na lepšíimunita.cz, tak tam si ji můžete stáhnout a nebo můžete jít na koudovlife.cz, kam pravidelně každý den publikujeme zdarma články. Zároveň máme i YouTube kanál, kde máme i animovaná videa, kde jdeme hodně do hloubky v rámci právě chladu, dechu, vůbec co se děje v těle, takže můžete tady na tyto tři kanály. Super. Chtěl by se někdo na něco zeptat ohledně biohackingu, jak si zvýšit energii, jak hacknout sebe, spánek, imunitu? Já jenom to zopakuju, ať to slyší všichni. Dotaz byl, jestli je studená sprcha vhodná před spánkem. Teďka to zaskočilo, protože si myslím, že si to neparafrázoval Vašku úplně přesně, ale to je jenom moje perfekcionistická mysl. Omlouvám se za zdržení nervového signálu. Stává se to. A můžeš tomu jednoduše předejít tak, že zvětšíš ten čas, který máš mezi tou studenou a spánkem jako takovým. To znamená, že může to vypadat tak, že si dáš ledovku a jdeš spát za třeba 40 až 90 minut, protože ono to pořád působí. Super. Ještě nějaký dotaz? Já dělám všechno pro to, abych 30 minut po probuzení nemusel dělat žádný mozkový výkony, ale jinak si občas dám panáka. To je zajímavý biohack, ale...
No normálně, když pojedete k našim krajanům na Slovensko, tak tam je to poměrně běžná praxe a jedna moje blízká spřízněná duše je také z východního Slovenska a musím říct, že na základě praktické zkušenosti, jak se mi tenhle ten biohack hodně ověřil, možná ne celýho panáka, ale třeba jenom třetinku, a i starý Číňani to dělali, protože mladý Číňani nesmí pít, takže starý Číňani občas trochu... Pokud vás tahle myšlenka něčím zaujala, protože první hodinu po probuzení, jak říkají i naši kolegové, tak není dobré konzumovat, protože zvedají kortizol. A kortizol už ráno máme dostatečně vysoký, protože to je to, co nás budí a dostává, vytahuje z té spánkové fáze. Takže aby jsme se nepřekortizolovali, tak je dobré se stimulovat něčím, co nám tolik kortizol nezvedá. Takže ideálně ne si dát půl litru kávičky, ale dát si třeba panáka nebo studenou sprchu, co je vám příjemnější. Ještě nějaký dotaz? Co dělám dopoledne, když mám čas pro sebe, byla ta otázka. No, tak to záleží právě na tom dni. Někdy takhle většinou stanu a tu první hodinu, tak buď medituju, nebo se dávám právě nějakou dýchací techniku, anebo se dám studenou sprchu. Nekonzumuju první hodinu kávu, nebo žádný kofein, žádný stimulační věci, určitě ne. Nebo se jdu projít, teď záleží na tom, jaké je roční období. Miluju právě projít se třeba právě v chladu, dát si ranní procházku, když je venku zima. Tak to je opravdu, to je něco, co třeba ty jsi se ptal, vlastně co tě nakopne, tak tohle to mě nakopne hodně. Někdy si píšu svůj deník, svoje vize. Někdy jsem se svým manželem, děláme různé aktivity, třeba si povídáme. Jo, takže to prostě záleží na tom, co zrovna potřebuju. Ale řekla bych, že ten takový to hlavní, tak je právě meditace, dech a chlad. A ta studená sprcha fakt jako nakopne ráno, ale zároveň ne tak jako, že seš nastřelený jak po tom kafi, ale fakt seš takový jako v té harmonii, kde se cítíš dobře. A vnímám, když si tu studenou sprchu nedám, jak se vlastně cítím, jaký je to rozdíl. A ten rozdíl je veliký. Já se ještě zeptám, tu byl ještě dotaz od někoho, jo. Tak ono existuje více gadgetů, ten Oura Ring je takový jako v pohodě, já tam vlastně sleduju trendy, spíš než abych byla závislá na tom, kolik mi říká, že mám deepu nebo remu, protože si nemyslím, že je úplně objektivní. Existuje třeba ještě, jsou jako jiné gadgety, jako jsou čelenky, Dream, jo, a něco, co vám měří EEG a tak dále, ale za mě je důležitý tam mít aspoň jednu tady tu technologickou věc a zároveň i tu subjektivní, to znamená mít třeba deník, anebo už jenom se ráno vzbudit a říct si, jak se cítím. A tohle to opravdu dělat, protože v okamžiku, kdy mám tady ten prstínek, který mě měří, tak pak člověk do toho sklouzne, že se ráno vzbudí a řekne, tak co, jak se cítím. A ono mi řekne, no teď se necítíš úplně dobře. A já, no moment, já se necítím skvěle. Ne, necítíš se skvěle, měla bys si jako si dát pauzu. Jo, takže vlastně takový ten priming efekt tam má dost jako sílu a je potřeba zase jako v tom mít tu rovnováhu. A já jsem hodně za tu rovnováhu spojovat právě to i to, takže takhle si to měřím já momentálně. Super, tak já děkuju za skvělé informace, hlavně za to poznání, že biohacking není o tom něco tlačit, ale spíše poznávat sám sebe a to, co je nejvhodnější. Takže jestli budete mít nějaké dotazy, tak Verča s Liborem určitě tu budete, dneska, možná i zítra. A vlastně zítra je ledová koupel. Bazének, ano, takže ano. Zítra se můžete těšit na bazének. Takže to byl Code of Life. Děkuju.